Twitteru. Dojdel jsem právě výborný jablčník. A nejazdíme, jazdí Bakisák, jdeme ho aspoň podporit. Chápuš. Jdeme se podat Bakisáka, že či to dá dneska, či mu Budapešť dopraje. Zase začíná nejkratší trať tady na planetě v Budapešti. No. Planeta Budapešť. Planeta Budapešť, za chvíli začínáme, no. Tréninky pěkně, eskalátory, zatáčka, eskalátory, zatáčka, eskalátory, drop, skok a cíl. Ukaž, jak se těšíš. 17 vteřin. Ukaž, jak se těšíš. Takhle. Máš to nějaký špinavý, no? Čočko. Máme po tréninkách. Tentokrát musím zaťukat, že nemám žádný defekt. Nic kolem, což je poprvý letos na downu. No a půjdeme na to. Tadyhle je náš bývalý teammate. Niky. A Niky, a.k.a. Never klase, máme jak dostat domů. A chvíli to začne. Tohle jsou je... Teda z výsadky. 43 kilo, to akým výsadky. Dobré, cvaj. No, ale kokose, to... On to těžší jako jediný šlapal dole ještě. No ano, on po těch jezdí. Já ne, já jsem mohl šlapat už. Proč, nevladal jsem? No, já jsem stejně brzdil na ten skok. Gratuluju. Dík. Nevadí. O, je dobré. Příští rok. No. Alebo Prahe. Tak víš co, poprý, vole, v životě jsem dal na tyhle ty herce, tady od téhle maďarské značky. Jsem dal na backflip a cítím se úplně nejlíp. Za náma, dojel jsem druhej, parádní atmosféra, super závody, krátká trať jako vždycky, takže hlavně, že jsem nezničil kolo, protože to se mi stává tak furt. Dobrý, teď to jdem pořádně zakropit. Martin bude najviac vo vlogu. Jaká rybacina. Vlog. Lukáš. Teraz budeme vo vlogu zbraj. V ktorom? No, najbližšom.